Co si pamatuju, posouval můj bratranec vždycky hranice toho, co je v lidských silách. Neustále jsem slyšel něco o jeho nových cestách, pak přišla nabídka, kterou jsem nemohl odmítnout. Absolvovat s ním jeho opakovanou pouť kanadskou divočinou. Je to úžasný vědět, že něco takového existuje. To je nádhera. Až na kraj, ale ne, že tam spadneme. To ti slíbit nemůžu. Pojďte s námi. Ranulf Fiennes, návrat do divočiny. V sobotu od 13 hodin.